Ahoj, vítejte u dalšího dílu Lojpe videa. Dneska se budeme bavit o tom, jak si vybrat správnou aportovací činku. A tak tady vítám Kristýnu Másilkovou, která skvěle obedience cvičí i trénuje a taky nám pomáhala tyhle činky vyvíjet, takže si je teď představíme. Ahoj Kristýno. Ahoj. Tak prosím tě, jak se od sebe všechny tyhle ty činky liší? Vidím tady tři druhy, plastová, dřevěná, pěnová. Tak kterou na co můžu použít? Takže tyhle ty činky jsme vymýšleli jednak vyloženě pro sport obedience, ale značná část těch činek je na trénink aportu, korektního aportu. Jsou koncipované tak, aby opravdu každý pejsek si tam našel tu svoji, ideálně víc svých oblíbených. Co se týče těch materiálů, tak ty závodní obediencové musí být vždycky ze dřeva, jsou vlastně tahle například. A potom ty tréninkové máme buď to tady z plastu, který má výhodu v tom, že je poměrně odolný, lehký, trvanlivý. To znamená, že i když ho budu dávat někde v mokré trávě, ve sněhu a podobně, tak dlouho vydrží. A pak tu máme pěnové, které vlastně, když spadnou, tak nepraštějí psa do nohy, nedělají rámus a jsou ideální vlastně na počátky tréninku a portu. Já bych tě ještě doplnila, tahle plastová, ona vypadá plastově a on je to rostlinný škrob, takže je sice furt odolná, ale je i kompostovatelná. A ekologická. Ekologická, přesně tak. To je úžasný. Co se týče velikostí, jak je mám vybírat? Kterou velikost na co potřebuju? Nebo na kterýho psa, kterou velikost? Takže když se tady podíváte, tak ty velikosti se liší jednak výškou těch bočnic a jednak vlastně délkou toho spojovacího dřevěného středu. Je to vlastně zase uspůsobené jednotlivým zvířatům, plemenům a podobně. Proč třeba v té malé velikosti máme dvě různé velikosti těch středů? Je to z toho důvodu, že některá krátkolebá plemena mají problém s tím, že vlastně ty bočnice se jim zarývají do tváří. Takže to je jeden z hlavních důvodů. A ty bočnice zase, tohle, tak tam je důležitá různá velikost z toho důvodu, že jednak se čím vyšší bočnice, tak tím lépe se to uchopuje, že vlastně pes nedrhne plamou o podlahu, o zem. Ale hlavně, pokud budu dělat třeba obediencový apor, který je od psa vzdálený nějakých 20 metrů, když na něj kouká, tak ty vysoké bočnice jsou dobrý k tomu, že vlastně ten pes je vidí. K tomu vlastně odpovídají docela i ty barvy, které jsou v trávě taky vidět. Přesně tak. A to znamená vlastně, že když se tady podíváme, tak můj stafík může používat jak tuhle tu malinkou tréninkovou činku, tak tuhle tu velikou, tuhle tu závodní. No a na těch závodech mám vždycky jednu danou činku, anebo si můžu třeba vybrat? Takže když vezmu obediencové závody, tak vlastně pořadatel musí zajistit různé tři velikosti činek. Ty činky se liší, protože ne všichni používají lojpe činky, jsou různí výrobci. A jsou tam vždycky tedy dané ty tři velikosti. Takže je dobrý trénovat třeba i raději s více velikostma. Různé, je lepší, trénovat s více druhé, s více velikostmi, přesně tak. Kristýno, je pravda, že čím těžší činka a čím větší ta středová tyč, tím méně to ten pes překusuje? Je to takový obecně zažitý mýtus, se kterým i já jsem se setkala ve svých počátcích trénování, respektive zkouškování. Když jsem se věnovala jenom sportovní kinologii, kde ty velikosti činek jsou trochu jiné než u obedienci. Nicméně pro dobrý nácvik aportu je naopak ideální lehčí činka s úzkým středem, kdy vlastně ten pes se může naučit tu činku korektně držet. Korektní držení je někde za špičáky. Jo? A vlastně pokud se toto naučí, nepřekusuje potom
že ty činky jsou fajn na ten nácvik. Takže jde spíš o to, jak to naučím, než to pak řešit později tou činkou. Přesně tak. Uh-huh. Přesně tak. Teď ještě podle těch velikostí dokázala bys říct zhruba, který plemeno by jakou velikost uh-huh. mohlo mít? Takže pokud budu vycházet z toho, že ten člověk to chce především na trénování a nácvik aportu, tak jsou rozhodně vhodnější materiálově plastová a pěnová činka, protože ty dřevěné jsou daleko těžší. Nicméně pejskové, kteří se vyloženě věnují obedience, musí mít ty celodřevěné činky, aby na to byli zvyklí. Myslím si, že tyhle ty malí jsou pro pejsky tak zhruba do 15 kg. S tím, že díky těm nižším bočnicím nevadí ani těm, který mají třeba trošku širší a kratší mordu. Dobré je mít třeba i dvě velikosti, jednu, kterou učím především držení činky, druhou, kterou třeba někam i odhazuji. Mm-hmm. Takže tady jsi říkala nejmenší do 15 mm-hmm. kilo, tato střední činka. Tyhle ty střední jsou na nějaký ovčáky, borderky i stafíky. A tyhle ty největší, ty jsou spíš specifický na to, když chci, aby ten pes přinášel ty aportovací činky z velké dálky a chceme vyšší vizibilitu. Jo, tahle ta činka, myslím si, že bez problémů bude i na většího ovčáka, tohle to možná na nějakou dobu. Jo, takže ideální si ty velikosti třeba klidně nakombinovat mm-hmm, a pracovat určitě. S tím tak jako různě. Přesně tak. Já bych si pro svého stafíka určitě vzala tuhle velikost na trénování držení a pak tuhle na ty vzdálenější cviky. Kristino, já ti moc děkuju. Myslím si, že už to máme daleko jasněji. Vy všichni si ty činky můžete samozřejmě koupit a objednat u nás na e-shopu loj.cz. A nezapomeňte nás lajkovat, srdíčkovat a odebírat, protože se vám brzo nahlásíme s dalším videem. Ahoj! Ahoj!